Tak to teda ne. Chtěl jsi náhradu? Tady ji máš. Tohle je klub Hellfire. A ne nějaká školka. Je mi 11, ty světá máničko. Ale, mimino mluví. Hele, kluci, byt pondělí, tak si tady klidně blbněte, jak chcete, ale je sobota a je největší šarumec. Dobře, Robin, soucítím s tebou, jenomže do pondělí to nepočká. Zlomili mu srdce. Spíš mu ho vyrvali svými drápy. Dostal jsem vás, oba jsem vás dostal. Pes mi přebral ženu. Jdu si odskočit. Bych si tam byl. No tak řekni Milovi, ať tam příště necpe tolik cibule.